Teď vstupuje také Rabbit Gunsmoot, takže čekáme pouze na lidi sopí a ta vstupuje v tomto okamžiku. Koně v boxech. A start. Handicap Prague Strovina 5. kategorie 13 metrů byl odstartován. CEP odskočil v jedné linii a poměrně v kompaktní formaci se vydává za lesík, ale už se tam prosazuje na špici Rabbit Gunsmoot s Michalem Maxou. Rabbit Gunsmoot nese dnes 66,5 kg a na protirovině je o dvě délky před favoritkou Mitzve. Třetí velika má dále Lady Sophia Lowzou, zhruba dvě délky ztrácí, zbytek a to je Nightshine, Limaria a na poslední pozici Čarovná. Stále je to Rabbit Gunsmoot pod mamutí váhou, ale už ho tam teď míjí favoritka Mitzve a Mitzve ještě na Petrou Zetkovou, loni v 10. listopadu těsně druhá, si teď běží pro své první vítězství, odpoutává se zhruba o tři délky od rostu vedoucího Rabbit Gunsmoot. Zbytek dvoje následuje s mánkem dalších 5, 6, 7 délek a je veden velikávou, ale mezi tím už Mitzve s Petrou Zetkovou zatáčí do cílové roviny a má poměrně komfortní náskok. Mitzve před Rabbit Gunsmoot na třetím místě velikáma podle barie přichází Lady Sophie, Zemšina a Pagonzou, ale Mitzve už všem utekla a Petra Zetková si může vychutnat svůj další trik. Mitzve vítězí dnešní závěrečné dostupy Handicapu Prague na dvou místě Lady Sophie, třetí Lowzone, na čtvrtém místě Nightshine a tabulisti byla ještě velikáma.